Strana 60, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Společně se pustíme do úlohy A. Auto má průměrnou spotřebu 8 litrů benzínu na 100 kilometrů. Kolik litrů benzínu spotřebuje auto na ujetí 850 kilometrů? Tak, co já jsem se tady dozvěděl? Tohle, že 100 kilometrů, když to auto ujede, tak spotřebuje 8 litrů. No a já mám počítat, kolik spotřebuje na ujetí 850 kilometrů. Tak si to trochu znázorníme. Tak tohle je těch 850 km. No, a těch 850 km já můžu rozdělit, protože znám tu spotřebu na 100 km, na 8 100 km úseků a potom ještě takový 50 km žďabec. Takže 8x100 kilometrů je 800 km, a já tady zjistím, tu spotřebu na 800 km 8 x 8. Já si tady ty kilometry a litry napíšu. Takže 8 x 8 rovná se 64 litrů. No a jak je to s 50? No, 50 je polovina ze 100, takže když na 100 km 8, tak na 50 km 8 Děleno dvěma rovná se čtyři. Takže tady ještě čtyři litry. Když to dáme takhle dohromady, tak je to 68 litrů. Tak, úloha A na 850 km spotřebujeme 68 litrů benzínu. Výborně, tak tady to udělali takovým možná přehlednějším zápisem. No a co vy? Vy? Si vyberete buď všechno, nebo jenom něco BCD, přerušíte si video a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Tak kdo si vybral? Bčko tak řešil. Auto má průměrnou spotřebu 4 litry nafty na 100 km. Kolik litrů nafty spotřebuje auto na ujetí 1000 km? To by nemělo být nic těžkého, protože do 1000 se vejde 10 x takže to bude 10x4. 40 litrů potřebuje na ujetí 1000 km. Bčko. Auto má 600 km, auto na, pardon. Auto na 600 km spotřebovala 36 litrů benzínu. Kolik litrů při stejné průměrné spotřebě spotřebovalo auto na ujetí vzdálenosti 350 km? Takže pozor, tady víme 600 a chceme 350. Tak? Jak jsme se s tím porovnali? Jo, ze 600 velice lehce vypočítám 100, protože 100 se vejde 6x do 600, takže 36 děleno 6 a mám spotřebu na 100 km. Takže 300 km bude 3x stovková spotřeba, 3x 618 litrů. 50 km to je polovina stovky, takže to budou jenom 3 litry. A teď se to dá dohromady. 18 to je za těch 300 plus 3, to je za 50, rovná se 21 litrů. Tak, to máme. Cčko. No a ještě D. Motocykl spotřeboval na ujetí 400 km 30 litrů paliva. Kolik paliva by motocykl při stejné spotřebě spotřeboval na ujetí 80 km? Takže my známe spotřebu na 300 a potřebujeme 80. No, tak jak jste se s tímhle vypasovali? Jo, aha, 80. zjistili jsme, kolikrát se vejde 80 do 400, 400 děleno 80 je 5, takže 5 krát méně, no a potom se počítalo jenom 30 děleno 5 a je to 6, 6 litrů paliva. No, tohle bylo hezký. Tak fajn, spotřeba zajímavé slovní úlohy. Možná, že se budou hodit tatínkovi.